měli mít již nového premiéra, si tato sázková kancelář cení v kurzu 3,3:1. Nechme se tedy překvapit, já už teď přeji hezký večer a zvracím slovo do studia. Na Moravě a ve Slezsku v té severovýchodní části. Tady, jak vidíte, jihozápad země bude mít po většinu dne slunečné počasí. Dobrý večer. Tak soráč. Gorilí mládě samice Kidživu má za sebou první den života. Bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. Prepačte, nasleduje šport. Poďme na šport. Dobré ráno. Našťastie nikto nevolá, takže môžeme ísť na šport. Dobré ráno. Budou mít na dojezd k pacientovi limit 20 minut. Nově s tím počítá zákon o záchranné službě, který připravuje ministerstvo zdravotnictví. Pokud to záchranáři nestihnou, může jim hrozit i trestní postih. Sčítání lidu, domů a bytů. Dokonce zbývají 3 dny a zatím se vrátila jen čtvrtina vyplněných formulářů. Posledním dnem je tento čtvrtek a jak je vidět, většina z nás to nechává na poslední chvíli. Úředníci dnes také nechali zlikvidovat první várku obálek, ve kterých dorazily formuláře poštou. Tolik z domácích zpráv. Tak, je to tady sport, jo? Mhm. A kde je? Čiliče? Krťo, vola. No, Krťo, kde jsi? A teď už chci vědět slovo, zvíře, jméno zvířete se dvěma A. Dvě A. Takže teď, ta náročnost, tím je i vyšší odměna, já si myslím, že je to fér. Nevím, co proveru teda. Cože? My to natáčíme, prosím tě, to půjde na Mars, přímý přenos. No. Jo? Aha. Tak to je dobrý, jo. Aha. Aha. Petře, vy jste v úvodu říkal kolikrát, že už jste byl u bankomatu? Dohromady 3x. 3x a vždycky byl na vás teda... Vždycky byl skoupý, můj osobní rekord z jedné návštěvy u bankomatu je 3 500 dohromady. To není mnoho, to si přiznejme. Tentokrát je prémie 8 500, nejvyšší možná výhra 18 500. Já bych vám přál, aby ten bankomat byl k vám aspoň dneska vstřícnější. Uvidíme, jak to dopadne. Tak hodně štěstí. Počkejte, to je začátek. Ještě neklesejte na mysli. Tak teďka už můžete trošku klesat, ale... To asi zakřikli, Petře, no. Ale jako, není vždycky posvícení, no. Určitě se uvidíme příště, aspoň doufám. Mějte se. Tak začneme jedničkou. Sekretu hltanových žláz mladých včelích dělnic, který se používá ke krmení královny, se říká včelí mléko. Známe ho však také pod jiným názvem, kterým? Mateřská kašička. Mateřská kaše. Ladislave, chcete odpovídat? Nechci odpovídat, ale je to mateří kašička. Ono je to mateří kašička, přesně.
Ladislave, které chcete vy? Já bych si vzal pole číslo 20. Jezevec lesní, správně. Podíváme se, Ladislav získal 5 políček, Petr políček 10. To znamená, že Petr je finalistou, ale díky vám oběma i za tu zajímavou herní taktiku. Děkujeme. Děkuji, Petře, hodně štěstí. Díky. Euro? Euro? Ano. Euro? Jakube, chcete odpovědět vy? Já mám pocit, že Eškudo. Ano, Eškudo. Nebo Eskudo. Tak. A je to. Já vám teda gratuluju, ale moc vám to nepřeju. Teda, vy jste si to vymačkal všecko. Které z nabízených písmen nevytvoří smysluplné slovo, přidáme-li ho před výraz v úvozovkách ázeň. Buď za A B, nebo za B F, nebo za C K, nebo za D L. Které z nabízených písmen nevytvoří smysluplné slovo. Lázeň, kázeň, fázeň, bázeň. Za A, B. Skutečně? Které z nabízených písmen nevytvoří smysluplné slovo. Tak lázeň určitě vytvoří, kázeň taky. Takže už zbývá jenom fázeň nebo bázeň. Nuže? Nuže? Dáme 50 na 50. Dáme 50 na 50. Dobře. Odstraňte prosím dvě nesprávné odpovědi. Tak se nemusí být, dáme za A. Dáme za A. Dobře, dáme za A B. Nebo? Blázeň, frázeň, za B, B. Tak počkejte, tak co teda? Tak poprosím ještě diváky, protože když se... Poprosíme diváky ještě. Dobře. Přátelé, vemte hlasovací zařízení a sdělte nám svůj názor. Které z nabízených písmen nevytvoří smysluplné slovo přidálně nebo před výraz ázeň. Buď A, B nebo za B, F. Dvanáct procent si myslí, že správná odpověď je A, B. A 88% si myslí, že správná odpověď je B, F. No nic, dáme na diváky. Dáte na diváky. Mám tedy označit B, F. Označte B, ano, F. Označuji B, F. Proč jste si mysleli, že je to A? Protože mi to přišlo jako, že... Takový slovo, který nedává to. Vy se nebojíte, že by to byla špatná odpověď? Ale tak bojím i nebojím. No ne, no já vás vedu tam. Přece existuje slovo bázeň. No ale fázeň taky. Fázeň, jo? Tak to mě teda osvíťte teď, to mě vysvětlí. Co je to fázeň? Fázeň? No. To je vlastně na Slovensku, jak jsou termální lázně. No. Tak část té procedury. Část procedury v termálních lázních je podle vás fáze. Tam to takhle berou. Proto mě to mate. Jako v Česku to nedává smysl. Aha. Jakože jako fáze a tam tomu říkají fázeň. No to vůbec právě není spojený jako s fází. Jo takhle. A co to je ta fázeň teda? No já nevím, jenom jsem tam slyšel prostě. No dobře, ale vzhledem k tomu, že nehrajeme na Slovensku. Na Slovensku. Dobře. No,
Ještě, že jste se zeptal, protože B je správná odpověď, ano. Beverage, a hop if you wanna just bounce to my leverage. The evidence, as they say, is in the pudding. So show me the money like my name was Cuba.